prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 18008 linky S7 dopravce GB Train Regio ze stanice Číčenice s příjezdem v 15 hodin 47 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Osobní vlak číslo 8112 linky S4 dopravce GV Train Regio do stanice České Budějovice s odjezdem 17 hodin 12 minut je přistaven na kolej číslo 1A. Osobní vlak číslo 8112 linky S4 dopravce GV Train Regio do stanice České Budějovice s odjezdem 17 hodin 12 minut odjede z koleje číslo 1A. Osobní vlak číslo 8110 linky S4 dopravce GV Train Regio do stanice České Budějovice s odjezdem 15 hodin 16 minut odjede z koleje číslo 1A. Osobní vlak číslo 8110 linky S4 dopravce GV Train Regio do stanice České Budějovice s odjezdem 15 hodin 16 minut je přistaven na kolej číslo 1A.